Takže když je ta lokace fialová, tak tam bude ucho. Ano, to jsou ucha. Jako hodně? Já jsem tam tři ucha, myslím. Lítají tam nad tím, a když to sundáš? Kamo, Juky, doletíš tam? A jo, doletím, ale. Musím být jinak spolu. Podíšíš to. Kamo, jej, ty pičo. Dělej, pojď, pojď, pojď. Co s tím? Tam musíš, počkej. A proč to není takové tady, toto, kde se vidíš, a do toho přijít, no. Au. Bo. To nevidím, to... Máš to na své straně teď? Ne! Kam to co je? Prý, teďka se to otevře. Kokot. Tak to je sračka, lud. Tak to jako, nevím, no. Na. To celý jsme dělali jenom pro tohle. Jo. Já moc matra, ty kokot. 35? Kam to je jak Stark zbraň? Fazi, jo, to je Stark zbraň. Okej, okay, akačko je nejhorší, no. Nedražil. Zobrču. Ho, já jsem zrušil ten check, on ty ho můžeš zrušit vlastně. Jak? No, tak jak ho aktivuješ, vala. Dal si nepřesné zaražení. Sorry. Týpek tady, jeho kamoš. Já vybím mu jak mrt. Tak ne. Kurva, no. A sypeš to luk, pistolu. Crack! Jedna hit, do kill sal 32. Kundo. Co měl za lud jako? O! Ne. Třeba uchlo vprava někde. Tam je lama, doprava. Doprava. A jo. A tam jsou týpce, Juky, tam jsou týpce. Juky, on tě vylečí, bude ty kokote. Týpek kde kabel na mě, počkej. No, Kilusa. Dostal ding. Co je? On má railgun. Nebo co to je? 139? No, čilu. Má jedno. Fullbox! Držím. Bacha záda. Je na hit, kámo. Kámo, kde je do píči? Jde nahoru. Dobrý, podjev ho. 60, Greg, podjev. Padá to. Kam se až vystavil, tyto? Nice. Podá to rovnou, jednou to. Ty pičo, beru. Vem to. Nevidím ho. Já ho slyším někde pode mnou. Já taky. Jde u mě, tady jo, asi. Já mám ho. U mě. Nevidím. V tobě? A to je sračka vlastně, když mi. Launch pad. Je to zbraní. Jo. Juky, ty jsi moc blízko, počkej, ale Juky, ty jsi moc blízko. A jo, ty vidíš skrz, jak to tam hodil? Jo. Dead? Kurva, jsem zrovna trefil. No celý tam dostalo dolů, 35. Já mu zničím tu stěnu. Oh, já mu dal skrz stěnu za 80. 85 skrz stěnu. Jo, skrz stěnu. Bacha druhej. Killou se. Čuláš? Dobrý, já dostám od další, hele. Už jsou tady další Juky. Já mám jedno hafa, no. Můžeš jít za mnou, já nevím, kde seš. Jdou se teďka. Juky, dipni od nich, nefajti nikoho, jsou tady dvě věci. Já jsem dostal skrze railgun. Pět, jeden. Nice. Ale potřebuji help. Já jsem vedle tebe hned v boxu. Tak jde tady, nahoře, doražený. Počkej, Juky, já nemám hafka. Dobrý. Tady máš matra, mám 0 matra. Je bo co, je mě, není. Já mám 100 matra. Dobrý, nice. Je okej, okay. Je okej. Okay. Pojď tady nahoru, pojď tady nahoru. Já nemám matro, já nemůžu. Do tebe. Ne, dobrý. Oh, teď mě takuje, mám ve sračka broky. To není náš box, je to náš box. Pojď. Kurva, to je na rakety. Počkej, beru Scar, vole, 100 sračku se nás cílet. Koho jsi zajebal, já mám všechno. Já mám mythic pulse rifle, kamo.
rozjeba, rozjeba. 35. Přejde railgun a dám skrze, jo? Takhle dáme, musím to mít. Teraz jsem to dával. Mě pořád někdo označuje. Já jsem sám, ne? Jsem sám. Taky tak já. Kámo, proč ho vrpíkaj do píči. Co to je za sračky všechno? Kde je? To je on? Jo. Yeah. Tady hlavně vidíš skrz. Jdi do píči, pře mě co označuje pořád. Nice. Kamo, co se tady děje? Mě pořád něco označuje. Já tě zvednu, kde tě můžu zvednout? Pleasant Wars asi. Asi Pleasant Wars, no. Počkej, já vyzkouším, co je tohle, ukáž. To je to označeno asi. To vystřelíš a to dá takovou zónu a to, kde je v tom. A na mém lutě máš tu metek, myslím, Stark Rifle. Jo, tak. Máš ji tady. Otapa, co beru laver. Co máš za lu do píči? Kde bus? Pleasant, no, Pleasant. Musím, no. Dobrý. Pohodě, Ferry. Já vezmu to auto a objeduje, snad. Jo. Yeah. Aha! Ber to UFO. Jo? Come on, ne, nechám to. To je nový auto, vole, to jak jede? Jo, to je od té organizace, nebo co to je. Chci, že tě stíhám, ono žije 6 lidí, jako byl ženo, baha. Tlačí to někdo. Dobře. Zapíšu tady já. Vylezem, pojď. Dead. To není naše. Nic to. To není naše. Držím, dražel. Já tak to držím. Dražel, z vrchu dá. Editu. Za 30. Dobrý, UK jsem low. Jo, tak healuj se. Healuj se. To ani do píči z toho boxu hlavně, kámo. Aha, nice. Čulem, chceš něco? Co potřebuješ? Já mám vše. Ok, tak dám. Není kde? Jo, tady, u mě. Jo. Píčo, já jsem tam na stěnu. 30? Čulo. Dá. No, ty koko, co ti trvalo? To. A nevidím, letíme, to je last duo, go. Ne, yeah. to jsou dvě sola. Yeah. Ježiš, měl jsem beam. Yeah. Tak jdu, no. Full boss, to je last UK, počkej, čeluj. Nezabím ho. Já hazaj po tím railgunem skrze, kde? Počkej, pojď dipnout, UK. A to umřel na to. A GG. Hledí, jak první hra na event, bráško. Skoro teda první. GG. A ten glider je jak zmrt. Podívej se. Zajímavé. To je god glider. Easy. To vypadá dobře, jak se mě to UFO. Oh shit, actually true. Oh.